Dobrý den. Vítejte u historicky prvního školního audia 7A a neposlechněte si, co se děje ve škole. Od září 2008 se k naší škole připojila mateřská škola na ulici Majora Nováka 30. Máme také nové vedení základní školy. Ředitelkou se stala magistra Petra Kalousková. Jejím zástupcem je magistr Petr Opletal. Na naší základní škole máme v 18 třídách celkem 383 žáků. V mateřské škole je 120 dětí v 6 třídách. 66, to je celkový počet zaměstnanců. Během prázdnin došlo k výměně osvětlení v pavilonu C a také proběhl nákup nových lavic. Vymalována byla i vrátnice. Nakonec vás chceme pozvat na orientační běh v Paskově, který bude 16. října. Další informace vám sdělí pan učitel Zajíc. Tyto první zprávy pro vás připravili Domča Kožušníková, Kača Kašparová a Barča Olejníková. Děkujeme za pozornost. Další novinky uslyšíte za měsíc.